Mrkej na tu nádheru. Tohle to je BMW R18 Classic a může být tvá. Motorka má adaptivní světlomet, černý motor, zpátečku, tempomat a vyhřívaný hefty. Tahle ta barva se jmenuje Galaxy Dust Metallic a je z dílny Option 719. Přijď si pro ní a tu helmu máš ode mě gratis. Peace.